Tady všude kolem nás je malá strana. A to nejen tak obyčejná malá strana, ale její magický střed. Tajemný dům u Oslav Kolébce, přímo za mnou, ve kterém za rudolfinské éry bydlel mák a astrolog a alchymista Edward Kelly. Já jsem se narodil úplně někde jinde, v Rychnově nad Kněžnou, ale malou stranu jsem si vybral jako nejkrásnější místo, které znám k životu. A tady do toho tajemného domu jsem umístil jednu z hlavních postav své nové knihy Mlýn na mumie, a to Libušku Hedbávnou, což je milenka a později manželka hlavního hrdiny komisaře Durmana. Je to dívka počestná, z dobré rodiny, její tatínek je puškář, celý ten dům je plný zbraní a když jde o to chránit rodinné hodnoty, tak se všichni dokážou semknout a bojovat jako jeden muž, v Libuštině případě jako jedna žena.